za vločkou vločka z oblohy padá, chvilinku počká a potom ta je. Na staré sesli sedí pan Lada, obrázky kreslí zimního kraje. Ladovská zima za okny je a srdce jí má bílá nostalgie. Ladovská zima, děti a sáně, a já jdu s nima do chrámu páně. Bim bam bim bam bim bam bim bam bim bam bim. To mokré bílé svinstvo padá mi za límec. Už čtvrtý měsíc v jedním kuse furt prosinec. Večer to odhážu, namážu záda, ráno se zbudím a zas kurva padá. Děcka mají zmrzlé kosti, saňkuju už jenom z povinnosti. Mrzne jak svině, 30 pod nulu, auto ani neškytne, hrudky se dělají v mogulu. Na počátku ledna byl potvrzen výskyt ptačí chřipky na Moravě. V sobotu 7. ledna už to bylo u našich sousedů v městyse Lázně Toušeň. Operativně na to se hned v neděli sešli starostové z okolních obcí s ředitelem krajské veterinární správy s doktorem Otto Vraným, aby se domluvili na společném sdělování informací, tak aby se co nejdříve dostali k občanům. V pondělí se přistoupilo k likvidaci téměř 1000 kusů drůbeže. Současně bylo vydáno nařízení veterinární správy, které nás zařadilo do ochranného pásma do 3 km od nákazy. To pro naši obec znamenalo informovat občany o postupu, jak nejlépe ochránit svou domácí drůbež a ptactvo. Dále proběhlo sčítání drůbeže u drobnochovatelů. Občané se i přes obavy z možné likvidace drůbeže k tomu postavili čelem a své svěřence nahlásili. Vzhledem k tomu, že se do konce ledna neobjevil jiný výskyt nákazy, byla mimořádná veterinární opatření odvolána. Netrvalo dlouho a následoval výskyt ptačí chřipky v Kostelci nad Labem a Záribech a tak se Kárany dostalo do pásma, tentokrát do dozoru 10 km. Doufáme, že to bylo na dlouhou dobu poslední setkání s ptačí chřipkou. Co ta ptačí chřipka vlastně je? Co je to za nemoc? Tak ptačí chřipka neboli aviární influenza, někdy také označováno toto onemocnění bývá jako mor ptáků či drůbeže. Je to virové onemocnění způsobené chřipkovými viry typu A. A jak už teda z názvu vyplývá, je to onemocnění, které tedy primárně postihuje ptáky. Pouze zcela výjimečně může být přeneseno na některé druhy savců, potažmo až člověka. První zmínky o tomto onemocnění už jsou známy někdy od roku 1878, bylo to v Itálii, ale takové asi nejznámější, nejsledovanější onemocnění bylo na přelomu toho 2. a 3. tisíciletí a tam samozřejmě nějaký přenos na člověka byl teda prokázán. Ten subtyp, který se ovšem vyskytuje dneska, je H5N8 a tam teda zatím nejsou zaznamenány vůbec žádné případy přenosu jak na savce, tak na člověka. Co to znamená pro občany Káraného, který chovají drobnou tady tu drůbež? Doporučení jsou taková, že zabezpečit si chov, zasíťování výběhů pro drůbež, pokud možno, tak i ochranu krmiva, zdrojů pitné vody před kontaminací. Samozřejmě rozhodně bych asi nedoporučovala v této době si pořizovat novou drůbež. Mohla byste nám říct, co mám dělat, když najdu někde mrtvýho ptáka venku? Určitě na něj nesahat a samozřejmě nahlásit nález uhynulého, potažmo podezřelého zvířete a příslušné krajské veterinární správě. A malování mě vždycky lákalo, ale neměla jsem žádnou odbornou průpravu a nevěděla jsem, jak do toho. Přišel můj kamarád malíř, dneska už velmi uznávaný, Jarda Scholz,
A ten mě přinesl štětce a barvy a řekla, abych si to taky zkusila. Ale nenašla jsem odvahu, koupila jsem si literaturu, načetla jsem si to, ale nebylo to nic platný. Moje pokusy, ani mě to nebavilo tolik, nebylo to k ničemu. Až potom jsem objevila kurzy kreslení pravou mozkovou hemisférou a po absolvování toho prvního kurzu jsem byla schopná namalovat krásný portrét, což mě úplně oslnilo prostě. No podle té teorie malování pravou mozkovou hemisférou, která hlavně učí se dívat na tvary, barvy, světla a stíny a malovat to, co vidíte, a ne to, co si myslíte, jak ta ruka vypadá, že má pět prstů, ale vidíte tam ty pory, vidíte tam ty zářezy, tak když pochopíte tuhle tu teorii, tak vlastně se může naučit malovat každý, jako se naučí ve škole číst a psát, tak se naučíte malovat. A pak vás to buď to baví, anebo vás to nebaví. A pak jsem slyšela právě v rádiu relaci o tom, že ve Francii maluje každý druhý senior. Že se tomu hodně věnují, že to je krásná relaxace. Určitě, já to tak beru. A to mě vlastně přivedlo na myšlenku zkusit tady otevřít kurz malování a tu radost předat někomu dál. A jsem strašně ráda, že vás to oslovilo, že vás to baví, že už jsme vydrželi půl roku a jdeme dál a malujete si s radostí. Těšíme se na každou hodinu. Že vám to přináší radost. A já myslím, že my jsme důkazem toho, že se naučí malovat každej, protože já jsem taky nikdy nemalovala vlastně a maluju tady poprvé. A celkem... No na základce si nemalovala. No na základce, ale to je 60 let. To my taky, jo. Takže no, to my taky. My jsme všichni začátečníci a je to úžasný teda a baví mě. Sice nevím, jestli ty výsledky jsou takový, jak by si člověk představoval, ale super. To jsme se učili dneska, máme novou techniku, se učíme, suchý pastel. A na oku jsme se učili, jak ty barvy použít, jak se překrývají, když malujete přes sebe. A teď malujeme zátiší s ovocem. No, ve škole jsem patřila mezi nejlepší v malování. Od té doby se tedy nemalovala, jenom dětem nějaké karikatury, vnoučatům. A dětem tedy taky, když byli malí. No a pak tedy dlouho nic. No a hrozně mě to baví. Ale myslím si, že to všechny baví a že to je takový docela přínos. Já a malování nikdy. Jo? Ani ve škole jsem nikdy nemalovala, protože jsem spíš technicky zaměřena. A tohle mi teda úplně oslovilo. Co je úplně nejdůležitější, že nás to teda opravdu nesmírně baví a schází se tady prima parta ženské, který jsme se sedli a bereme to jako opravdu takovej smysluplně využitej čas volný. Což myslím, že je úplně nejdůležitější. A ještě ta radost teda z toho, co jsme namalovali. A ještě doufám, namalujeme. Taky se těšíme na jaro, že vyrazíme do plenéru. Budeme malovat půvabnou polabskou krajinu. Tohle to je normálně aranžerská práce. Letos jsme si připravili novinky, co se týče masopustů, tak bude se jednat o dětský bar pro děti.
protože minulý rok jsme měli bar pouze jenom pro dospělé a teď se nám tam ty dětičky nějak tak trošku jako mutaly, tak aby měli svoje, to byl mít krásný mléčný bar. Ty máš asi konec tam, ne? Jdu to končit, pozor! Zudru pod blokovníku, během mé služby se nic dalšího nestalo! Děkuji. Pof! Pof! To! A je to pořádku! Celní pasová kontrola, dobrý den! Dobrý den. Zdravíme. Víte, co máme za slávu dneska? Únor je nejkratším měsícem v roce, ale probíhá v něm i hodně veselý. Letos se bavíme i my, druhým ročníkem masopustního průvodu, díky našim hasičům. Původní třídenní svátek hodování se slaví ve dnech předcházejících popeleční středě. Tyto dny se nazývají též ostatky. Čtvrtek před masopustní nedělí se nazýval tučňák, jedlo a pilo se do sytosti, aby síla vydržela po celý rok. Masopustní zábava začínala v neděli po obědě, kdy hrála muzika. V pondělí se též slavilo a tančilo a úterý bylo vyvrcholením tohoto svátku, který letos připadá na 28. února. Průvody maškar s tradičními maskami pak procházely vesnicí. Nechyběl medvěd s medvědářem, žid s pytlem na zádech, bába s nůší, kominík se žebříkem, kozel. Zábava končila o půlnoci, někde pochováním basy, a začal tak předvelikonoční půst, který trval 40 dní. Vážená paní starostko, obce Káraný, žádám vás jménem celého masopustního průvodu o udělení povolení k pochůzce obcí Káraný. Slibujeme, že se budeme chovat slušně a veselou náladu přineseme a v pořádku dochodíme. Ať je náš masopust veselý, ať hojnost všem dnes nadělí. Tak pojďme po vsi s Pánem Bohem, radost rozdávejme kolem. Tak pojďme, nemeškejme moc, i vy bez masek nám pojďte na pomoc. Ať počasí nám nebrání a všichni dojdeme ve zdraví. Tak máte moje povolení a říkám, masopust je zahájený. Vítám vás na masopustním průvodu z Káraného do Nového Vesce. Počasí nám přeje, svatý Petr při nás stál a naši hasiči taky. Děkujeme jim moc za zorganizování této akce spolu s obecním úřadem a tělovýchovnou jednotou. Masek se taky sešlo hodně, uvidíte je během průvodu a zdárně dojdeme přes občerstvovací stanice až do vesteckého sálu, kde nás taky čeká velká veselice a občerstvení. Pojďte s námi, uvidíte, pobavíte se a zasmějete. Líbí se mi to, že tady spousta krásných kostýmů. Na občerstvovací stranici u pešku a u špíku. Upozorňuji, že peška nepek. Thank you.
Loni jsme se viděli a psovali jsme to stejné jako letos. Myslím si, že letos je akorát tak menší účast. Díval jsem se na to, loni jsme odhadovali nějakých 800 lidí. Řekl bych, že dneska se to pohybuje 350-400. Myslím si, že to koliduje trošičku s termínem těch jarních prázdnin. Nicméně je to podruhé vlastně za sebou. Aktivita vzrůstá, nápaditost vzrůstá, je tady daleko více masek, dostává se sem spousta lidí, kteří tady nebyli, jsou tady poprvé. Je to vidět, že to lidi chytlo, tak doufám, že rok od roku to bude lepší a lepší. Vážený pane zástupče obce Nový Vestec, jménem masopustního průvodu vás žádáme o povolení projít obcí Nový Vestec. Slibujeme, že všechno rozveselíme, chovat slušně se budeme a v pořádku obcí dochodíme. Pane zástupče, proneste slovo. Milé masky, vítejte nám v Novém Vestci. Dnes je to tu v mojí gestci. Když už jste došli až sem s celým tím vaším ansáblem, tak já vám průchod povolím, ať u nás zaženete stres a spín. Však v obci slušně budete se chovat, jinak skončí veškerá legrace. Tímto vám v zastoupení pana starosty průchod obcí povoluji. Občané vestečtí, káranští i přespolní, vyslyšte rozsudek nad zde přítomným medvědem. Přítomný medvědem předstup před tribunál. Na základě zašlých stížností občanů káranští a vestečtí si podle zdejších zákonů odsouzen zastřelení. Pane myslivče, přistupte k medvědovi, nabijte pořádnou patronku a dejte mu... Podívej! To bylo jenom jako. Vážení hosté, milé masky, dovolte mi, abych vás pozval do našeho kulturního sálu, kde teď bude diskotéka pro děti a od 8 hodin bude pokračovat živá hudba, takže kdo chcete, pojďte dál, všichni jste zvaní a vydržíme až do rána. Jdeme na to! Máme to tu pěkný, co? Jak se to líbilo čarodějnici? Čarodějnici moc. Po 300 letech takovýhle mejdan, super. No? Úžasná záležitost. Na konci masopustního průvodu všichni jste sem statečně došli, doufám, že jste prošli celou trasu. A vy, co jste se nestihli cestou do bašty, tak tady jsou dobroty, co napekly všechny maminy, babičky a možná i tatínkové, co my víme. Takže si koukejte vzít.
A až to všechno smíte tady, tak si můžete samozřejmě koupit občerstvení další věci. A hlavně teda musím říct, že jsme všichni strašně moc rádi, že bylo letos tolik moc masek, protože je vidět, že ta tradice se obnovila tak, jak si všichni představovali. Takže my vám všem děkujeme a přejeme hezkou zábavu. A nezapomeňte, až v 7 odsaď odvedete děti spinkat, tak se v 8 vraťte, bude tady místo. Jsem domáše, když dáš, že snad nevyláší, co je příliš, to je los, mě stačí v tejnu pražít noc, já musím myslet na mášu a proto kašlu na dášu. Ruská máša, není česká dáša, však nečí zaspívá pusu tam. Ruská Desátého 2. se sešla v sále obecního úřadu v Káraném místní skupina Českého červeného kříže na své valné hromadě. V naší republice pracuje celkem 73 oblastních spolků a místní skupina je členem spolku Mělník. Na valné hromadě byla zhodnocena činnost za rok 2016 a navrženy akce pro rok 2017, přednesena pokladní a revizní zpráva a rozpočet na letošní rok. Bylo přijato 6 nových členek. Celkem má místní skupina 81 členů, z toho 8 mužů. K životnímu jubileu byl předán dárek a poděkování zasloužilé člence paní Zdeňce Paclové, která se dlouhá léta starala o kulturní akce a nyní bude v této činnosti pomáhat paní Miroslavě Chválové. Paní Paclová byla též v Senátu České republiky vyznamenána spolu s dalšími 3 členkami naší skupiny vysokým vyznamenáním za dlouholetou činnost. Zajímavá byla přednáška doktorky Křížkové o prevenci a léčbě kožních nádorů. 3členný výbor se během minulého roku scházel dle potřeby a dohlížel nad uskutečňováním plánovaných akcí a bylo jich celkem dost. Zájezdy do divadla v Mladé Boleslavi, zájezdy do Polska, na zahradu Čech v Litoměřicích, do Nového Města nad Metují, do svíčkárny v Šestajovicích. Ve spolupráci s obecním úřadem Káraný probíhá od loňského roku každý 3. čtvrtek v měsíci kavárnička pro starší a pokročilé. V zimě v galerii u kováře, přes léto na terase v areálu tělovýchovné jednoty jezera Káraný. Úspěšně si vede též kroužek malování, který se pod vedením Ivany Švrčulové schází 2x měsíčně v zasedací místnosti obecního úřadu. V létě na terase klubovny proběhla klobouková párty a nepčaj opáté s hudbou, příjemným posezením, popovídáním a vyhlášením zajímavého klobouku i outfitu. A věřte, krásné byly všechny, klobouky i dámy v nich. Spolupráce s obecním úřadem Káraný se děje hlavně v sociální oblasti. Při předávání blahopřání k životním jubilejím děkujeme všem, kteří nás podporují a těšíme se na viděnou při dalších akcích, které naleznete na stránkách obce Káraný a v Káranském zpravodaji. Mladovská zima zákluje a srdce jí má bílá nostalgie. Mladovská zima, děti a sáně, a já jdu s nima do chrámu páně. Bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam.